Tohle by měl být tajný trik, který ti zaručí 100% legendární Monster vajíčko v Brawl Stars. A já je dneska všechny vyzkouším, ať ty nemusíš. Hoši, na TikToku jsem našel trik, který by vám měl zajistit 100% legendární vajíčko. Ty nové Monster vajíčka, které právě přidali, určitě už je všichni znáte, jsou to tady tyhle ty Godzilla Monster vajíčka, můžeme je najít i v shopu, dají si získat i za free. Určitě si vyzvedněte těch 6 vajíček, které tam za free byly. A já dneska všechny tady tyhle ty metody vyzkouším, protože si myslím, že by to teoreticky mohlo být asi třeba něco tajného. Každopádně jsou to hodně metody na TikToku, já si tady tuhle jednu metodu najdu a samozřejmě jestli bude fungovat, tak vám ji ukážu. Já na to budu muset koupit gemy, takže se asi půjdeme podívat na Supercell store a gemy si koupíme. Každopádně tohle je přesně ono, vidíte tady, že máte postup, já jsem to, tady tohle nelajknul, ale některé jsem lajknul, tady máme dokonce něco, co má 800 tisíc lajků, kámo. Každopádně vám to ukážu na obrazovce, protože byste to taky mohli chtít. Každopádně pojďme na Supercell Store a koupit si gemy přímo ze Supercell Store, protože za to budeme mít odměny a můžeme si za to koupit potom ještě více věcí, protože tam máme questy, které když splníme, tak potom můžeme mít i gemy navíc. Takže jdeme do Supercell Store, tady do tady tohohle, z toho dáme si Brawl Stars, kde máme výhodné nabídky za 50 korun, kámo, tohle je bomba, ale my si tady chceme koupit samozřejmě gemy. Chceme si koupit nejlépe, jo, my potřebujeme teďka gemy za 250, jo. Kokos, kámo, to je docela drahý už, to je docela dost drahý. Já mám jenom 25 gemů, jak bych si to nakombinoval, tak asi si to koupím, no. Jakože mělo by to fungovat, takže snad to nezradí, kámo, protože 250 korun je docela dost teda už, to už není sranda. Každopádně to dáme a uvidíme, jak to bude fungovat. Zaplatím to samozřejmě PayPalem, kámo, tolik peněz, jako 250 není málo, když to vezmete, ale zase to není něco extra, ale takhle tak to každý den dává do hry. Já už jsem dneska utratil, myslím, 500 do Brawl Stars a to jenom za dnešek, takže za mě to je parádní. Každopádně my už teďka jenom počkáme na ty gemy, až se nám přečtou do hry. Mělo by to být sobě dup, ale myslím si, že to nevím, jestli by to mohlo teoreticky fungovat, jo, jako zase tady tyhle ty triky, no, nevím. Můžeme to vyzkoušet vlastně dneska na těch placených vajíčkách a ještě 5 gemů za free, odměna a Stardrop za free. Odměna Stardrop? No si neberte to. Právě teď rozdávám Brawl Pass a jediné, co musíš udělat, je dát odběr se zvonečkem, ten budu kontrolovat a napsat dolů do komentářů. Hotovo. 8. května někoho vyberu a jdeme dál. A máme tady super Stardrop. Nice. A máme 50 kreditů. To je úplně nádherný. Jo, to je jako, to jsem rád, kámo, že tohle to přidali. Za mě tohle je bomba, že přidali tady tyhle ty věci, díky kterým můžete sbírat gemy zadarmo. Každopádně nás více zajímá, jak teda funguje ta strategie. Takže, když se podíváme, zkusíme to na nějakém tréninkovém vajíčku, OK? Takže si koupíme tady tyhle ty, kámo, mě už se to nechce kupovat. Snad v tom bude aspoň něco dobrého, jo, za tolik peněz, kámo. Kdyby v tom nebylo nic, tak už by byl naštvaný. Dneska už jsem utratil hodně peněz za vajíčka. Každopádně, tady teda kupuju a taktika je doleva, dolů, dolů. Opravdu to zatím funguje, kámo. U Superer je doleva, doprava, dolů, dolů. A nefunguje to, finta. Takže zkusíme rovnou další. Doleva, dolů, dolů. Oni jsou všechny podobné, kámo. Tak schválně kolikrát to vyjde. Oni jsou fakt ale všechny podobné, kámo. Tyjo, nevím. Tak zkusíme to ještě párkrát, protože by to mělo fungovat. Doleva, dolů, dolů. Superer. Doleva, dolů, dolů. Zase super rare. Tak já nevím, kámo, jak to funguje, jak tady tohle to funguje. Tyjo, já nevím, tak funguje tady tohle to vůbec nebo ne? Jako, nejsem si jistý, jo, protože, a tady to máme, tady zkusíme další, jo, takže zkoušíme další. Každopádně tohle to je doprava, dolů, doleva, nahoru, super rare, tady pokračujeme dál. Tak, co musí být další? U tady tohle musí být doprava, doleva, dolů, nahoru a zase super rare a padla nám mutace, ale takže... To zatím to moc nefunguje, necháme tomu ještě chvilinku, protože si myslím, že bychom to mohli teoreticky otevřít. Napokatujeme docela k ničemu, každopádně zkusíme to znovu, takže si tady tohle vrátím a dáme to tady doleva, doprava teda, dolů, doleva, nahoru a jenom rérko. Jako nevím, zatím to je takový hodně v midu, každopádně si myslím, na greje. Grey má teďka 6 aktivních dimenzí najednou, to si děláš sranu, to je dobrý, kámo. To je jako actually hodně dobrý, kámo, to ti dává. Zkusíme třeba znova, dáme si tady jiný, ještě tady je doleva, dolů, dolů a tady nic, kámo, dokonce. Tak zkusíme znova, doleva, dolů, dolů, nevím, nějak to blbne, kámo, ale máme mutaci, takže to je pro nás důležité samozřejmě. A nevím, kolik ještě máme vajček, kámo. Tak zkusíme doleva, dolů, dolů. Super rare. Potom tady máme další. Super rare, doleva, doprava, dolů, dolů. Doleva, doprava, dolů, dolů. Kamo, jenom super rare. To je mega smula, ne? Tak tady budeme mít ještě určitě něco jiného. Já nevěřím, že tady nebude nic, kámo. Tady doprava, nahoru, dolů, doleva. To nevychází, ne? Teďka jsme to otevřeli omylem. Každopádně nám padla docela blbost. Teď to zkusíme tou fintou, OK? Tak já mám tady pem, takže zkusíme tou fintou to udělat. Takže doleva, nahoru, dolů, nějak to moc nefunguje, tyjo. Je to nějaký zvláštní, doprava, nahoru, dolů. OK, funguje to, dáme další. Co tady bude další? Jako podle mě to nefunguje, ale zkusíme to ještě. Tady to je jenom doprava čistě. 1, 2, 3, 4, epic, funguje to zatím, OK. Epic je, už jenom doprava. Hop. A pojď, jenom epic, kámo, hrůza, nějaká mutace. To nám nepadne nic dobrýho, jo, to mi neříkej, že mi z 12 vajíček za 250 korun nepadne vůbec nic, tak to je hrůza. OK, Vortex, a teďka zkusíme po svém, já vytvářím svůj. Doleva, doprava, nahoru, OK, doleva, doprava, nahoru, dolů, mythic, kamo, a teďka udělám, doleva, doprava, nahoru, dolů, nahoru, mythic. Padne nám skin, máme skin na Squeaka, to je ten Rambo, kámo. Hej, víte? Takhle tak to funguje normálně i líp. Já se dám equip now samozřejmě. A máme tady další. Jakým způsobem bychom ho mohli otevřít tady to vajíčko? Nějakým hustým by to chtělo. Doprava, doleva, nahoru a super rare. OK, to je všechno, asi hádám. Jo, to je vše. Každopádně nám ještě chybí strašně hodně vajíček odemknout, abychom si odemkli tady toho Godzilla baze, kámo. Ale to podle mě už vůbec není worth, teda upřímně. Doufám, že nám zítra ještě něco přidají. Já to rychle zítra dotočím, protože by mě zajímalo ještě vyzkoušet to s pár vajíčkama, takže se uvidíme ráno. Tak, hoši. Segra tady ještě nemá vyzvedle vůbec nic, takže ji to tady otevřeme. Tady má nuda. Jeden star drop, já ji to vezmu. Ona teďka dneska nehrála, to je divný asi, ale podle mě o tom neví jenom, takže to otevřeme. Šup. Tak jo, máme tady 10 z těch star dropů, tak to taky otevřeme. Super rare. Nic extra, takové v midečku, ale jako nic hroznýho, takže pokračujeme dál. Rare, dobře, rareko. OK, tady máme samé rareka, kámo. Si děláš srandu. Tady žádný trik na to není. Jo, tady byl taky trik. Já to najdu. Jak dostat legendární star drop? Tak jo, kliknete na oko, jedno oko, druhé oko, OK. Potom kliknete na pusu a potom nahoru. Epic. No nic, finta. Hoši, tady to nic a ještě zkusíme další. Tady to jsou finty. Mělo by to být, jo, fakt že jo, levé, pravé, pusa, nahoru. Nefunguje. Zkusíme to ještě párkrát. Levé, pravé, pusa, nahoru. No kámo, hrozná finta. Levé, pravé, pusa, nahoru. A epic, sakra. Levé, pravé, pusa, nahoru. Kámo, to je finta, to nefunguje. Hruza, levé, pravé, pusa, nahoru, epic. Kámo, tak to je mega smula, upřímně. Hruza, už to ani nechci vidět. Vezmu jí Squadbuster pin, ona by na to zapomněla. Nevšimla by si toho určitě, protože jsem takzvaný vyžírač účtu. Každopádně, kdybyste chtěli, abych se vloupal zase nějakému fanouškovi na účet a koupil mu tam třeba Brawl Pass, tak napište vloupání. No, nevím, jestli to můžete vůbec psát do komentářů. Tak třeba troll a natočím to s nějakým fanouškem. Ale musím ještě nějak vymyslet, jak bych to udělal tak, aby to nepoznal. Každopádně, tady těch 6 vajíček máme. A na tomhle účtě se ještě nehrálo, takže já bych teoreticky mohl odemknout i ty další vajíčka. Každopádně nevím, jestli se mi úplně nějak jako extra chce, jo. Každopádně, tady je free bus, kámo, taky se ho nevzala. Ach jo, hoši, to je těžký prostě, no, s těma lickama. Tak jo, beru to a teďka jí otevřeme těch 6 vajíček. Nemáme na ty vajíčka tady za tohle, ale budeme moc otevřít ty vajíčka, co jsou tam za fríčko, takže hoši, klikám na to. Každopádně, myslím si, že by tam teoreticky něco mohlo být, takže si najdeme tady tu metodu znovu, protože si myslím, že by to teoreticky mohlo fungovat. Napíšu si tady Monster Egg Trick, ale no, podle mě to nebude fungovat. Každopádně, co dáme za to vyzkoušet, takže jdeme na to. Máme to tady. Fakt, že to je furt doleva, dolů, ale všem to takhle tak ukazuje. Doleva, dolů a nic. Mutace je v midu, kámo. Mutace je hodně v midu. To já nevím. Tak sakra, co to je? Mutace. Doleva, dolů, super rare. Potom tady máme jaké? Doleva, doprava, dolů, nahoru, OK. Funguje. Prosím, nějaké legendary. Teďka tady máme tohle sto. No, tak to nefunguje. Už to je finta, hrozná finta. Ach jo, tak já to zkusím už po svojem. Nevím, no, doleva, nahoru. Kámo, nefunguje to. Tady tyhle ty triky jsou finta. Nemůžete otevřít prostě díky tady tomuhle vůbec nic. To je konec. Hrůza. Takže tenhle trik oficiálně nefunguje. Jestli znáte nějaký lepší trik, tak mi ho samozřejmě můžete dát vědět dolů do komentářů. Bože, jsem to testoval a bylo to těžký, takže mějte se krásně a Fko do komentářů, protože mi nic nepadlo. Čau. A jestli chceš Brawl Pass, tak dej odběr se zvonečkem a napiš hotovo.